Dobrý den, jsme makléři Petr Andrejši a Irena Žáčková. Vítáme vás tady v Tuřanech, obci nedaleko města Slaný. Chceme vám ukázat příjemný dům 4+1 po rekonstrukci. Pojďte se s námi podívat. Celý dům byl kvalitně a zdařile zrekonstruován. Dvorek orientovaný na jih poskytuje dostatek soukromí pro posezení i hru s dětmi. Interiér je prostorný s praktickým a funkčním rozdělením. Obývák s kuchyní a jídelnou tvoří srdce celého domu a mají přímý vstup na terasu. Schody vedoucí do patra jsou vzdušné a přitom je pod nimi další úložní prostor a vinotéka. Patře vás čeká kouzelný svět podkroví s otevřenou a světlou ložnicí, šatnou a pracovním koutem. Dětský pokoj je jeden velký svět, který můžete v budoucnu rozdělit na dva. Pokud rádi cvičíte nebo zvete návštěvy, v přízemí je další pokoj se vstupem do koupelny. Zde si můžete užívat východ slunce a dle libosti sprchu nebo vanu. Zaujala vás prohlídka tohoto domu? Neváhejte nás kontaktovat. Budeme se těšit na vaši návštěvu. Do té doby se mějte hezky.